ne? Ne, to bych Šárce neudělal, protože já vím, jak Šárka vždycky ty závody prožívá. Známe ji všichni, ona je takový cítá, co se týká průběhu závodu, takže ji samozřejmě necháme v klidu. To no a Sandra Ertlová si jde pro vítězství v tomto rozběhu. Je vidět, že i ta moje slivovička.